Pokud jdete okolo, tak jdete okolo právě včas na to, abyste se podívali, jak Fnatic skrze Losers Bracket budou postupovat dál a dál, protože teď to nandaje SK Gaming. V minulém zápase to bylo snadný, tak jo. To uděláme prostě znova, ne? Jo, já si pamatuju, jaký Fnatic Losers Bracket run, že jo. Oni to tam pošlou, na pocití, už to začíná být nice, Fnatic přišel na to, co funguje. Byla to karma, Cezinem, tentokrát ale SK se vrátí na tu modrou stranu. To se na to je otázka, protože tu Fnatic nechali projít a najednou to nevypadalo, že by to byl nějaký velký problém. V pohodě si o to pinkli SG a s Ashkou a byli spokojení. Kalista zůstává v banu. Rant, karma tentokrát, to je SK Gaming, takže sami tu karmu úplně hrát nechcou. Takže možná na real, ale že by to byl nějaký hrozivý first pick, který definuje tvůj draft, to zase úplně ne, samozřejmě silný flex pick jungle. To se mi hrozně líbí, jak je Riot kreativní v tom, že je absolutně random, jestli se ti ukážou jména trenéru nebo ne v tom draftu. Já si to všímám, že vždycky někdy jo, někdy ne, jo, podle toho, jak se komu chce. Když to říkáš, tak... Jo, že to tam někdy tak zapnou. Tak si vybavuju, že vlastně... Když to tam jak si to vždycky všimnu, že jo, Aťka, ale nevšímám si to tak často, což znamená, že tam často není. Je možná, že v tom mají nějaký princip, nějaký pattern, těžko říct, ale mně to připadá random teda. Nicméně, pojďme teda na to, Fnatic tentokrát nemají volbu strany, takže jdou z té červené strany, protože SK Gaming pro First Pick Rel udělají cokoliv. A přichází znovu Ezreal pro velký úspěch a vůbec se nedivím, doplněný o VA jako odpověď, kterou vydáme poměrně často jako ten druhý pick. Tady je ale znalost toho, co funguje velmi dobře do Ezreala. A to je Welcome to the League of Draven. Tak, Draven. Na botlane, kdy Ezreal, jo, third game, to určitě nebude příjemný. Záleží hlavně, jakýho supporta dostane Juna. Renato teda už víme, že bude support Skate, která skončí v jungle. Nebezpečná 2-2, ale s rangem bys to uhrát mohl. A pořád, jako není radno podceňovat third game Ezreala, protože viděl jsem na Twitteru Dragdar, myslím, že se jmenuje, jako jeden jako high elo Ezreal po ní. Právě se bavilo o tom, že jako Ezreal, že je potřeba, že jo, early game je dost jako podceňovaná a že je schopný fightit snad jako skoro každýho champa, že třeba Draven s Kalistou nebo s něčím takovým, to je jako nejsložitější, ale pokud máš plus tak pasivku, trpuješ mystic shoty, tak to uhrát můžeš. Takže já jsem zvědavý, kolik Fnatic vytřískají z toho Ezreala a jestli je možný, že toho Dravena prostě třeba přemlátí. Protože já si myslím, že to jako v rámci toho, co jsem četl, a i když úplně zkušenosti nemám, tak si myslím, že to může být reálné. Tak já si myslím, že tam hodně benefituješ z té Ashky, která dává nekřesťanský poškození, vlastně jako druhý marksman. Máš dva marksmany, soupeř má jenom jednoho. Double D-Blade, to se, že? Cože? Myslím, Double D-Blade. No jasně, to bude Doran Blade začátek, až potom koupíš ten Atlas, mapu Atlasu až na druhý nákup a Jhun tam dával za začátku víc poškození než Noah, který se soustředí na lastování, takže ano, kromě toho pro Dravena je těžký vybíhat dopředu a sbírat se, který když furt dostává slow a potom je snadný trefovat pro Ezreala naopak ty mystic shoty do něj, když nestojí v té vlně, takže je to zajímavý. Xante, nedivím se, že jede do banu, nedivím se. Irrelevant je jako seriózní problém v téhle sérii, jako opravdu je. My jsme se o tom bavili včera, že Irrelevant hraje hrozně dobře a že mě zajímá, jestli dokáže prostě gapnout Oscara a vyhrát proti Fnatic, protože je to hodně o něm a zatím teda jako od toho není daleko. Jo, Irrelevant, ten prostě to demolice, teďka ale Oscar může dostat aspoň svůj counter pick. Tu první hru to byla Aatrox, tam to úplně nedopadlo, tak snad tady Fnatic kápnou na něco lepšího. Tím Oscar zvládne přispět do té hry. Minimálně podobně dobře jako Irrelevant, Korky na midlane. Jo, triple marksman kompozice, máš dobře, po... nemám problém. Jo, ty marksmeni, tomu vaj. Ty marksmeni do Renaty. Nice. Jo, to může být potenciálně nebezpečný. Jo, pojď! Pojď, Týma! Pojď! Ty jsi teďka provádě něco s Týmem na streamu, že já to viděl. Jo, já jsem teď... Jsem nahradil Xanteho za Týma. Jo, nice. Je to ne. Super. Hrál jsem, když jsem Týma, hrál jsem ho jednou na topu. Do Trindíka, jednou jsem ho dal v jungli, ale musíš hrát ten skin, který pokládá ty Gio za Knedlíka. No? Na tohle jsme zapomněli, bratře. Co nám přinese Oscar? Co si Fnatic připravil do... Jako reálně, kdybys třeba toho Korkoho poslal na top? A to asi ne, to. Ona je otázka, jestli to bude ještě TF na top lane nebo na midlane. Problém je, že Fnatic jsou loknutí na to, že oni jako... Protože oni nemají frontline, pokud nechtějí hrát nějak... No. To je prostě Rumble. Ramblík. Yep. Mm-hmm. Takže TF nám skončí na midu. Pravděpodobně. A jdeme grillovat do topu, což znamená, že OK, Fnatic tam plásnou toho Orna. A takhle to přímo. Nicméně SK budou chtít hodně být aktivní na té mapě. A Twisted Fate má dostal takovou linku.
kam bude furt lozit s tou ultimátkou, což je botlane, Ezreal, Ashka. Jo, bude tam nějaký cleanse, ale taková Ashka, která si úplně nemůže dovolit hrát cleanse na supportově, se může stát jako hodně. Proč by nemohla? Mohla by to tam poslat? A tak asi vlastně jo. Když můžeš hrát bariéru, proč bys nemohl hrát cleanse? Je pravda, není to zase ten klíčový, to co ti bude pak chybět do toho 2v2 fightu? Na to, druhou stranu hraješ do Renata ult, hraješ do handshakeu. Tak tam hodně využijí. Tu bariéru používáš jako abys přežil, ten klan ti stejně tak může pomoct přežít. Asi jo, takže to vlastně hrát jako, to, jo, to, asi, jak, asi, jako já nevím, jako musíš, ale no. možná to bude hrát normálně s bariérou, protože prostě vždycky jsme dělali jako vždycky, ale double cleanse mě tady zní jako strategie. Jsme to s Ghostem od Heliho, nevím, kdo to hrál další. No tak Heli, protože potřebuje rychle běhat, že jo. To nám dneska předvedl. Tak se o to sedmi, moc inspirace. Sedmi mílový boty si koupil. No jako mohl by mít nějakou spolupráci s nějakou značkou sportu. Vyšlo. To bylo jako on brand. Hilly Sync Nike. Air Open. To budou sandály Air Open. Sandály s ponožkama. V barvách Mobilitek. No jo. Tak představ si botu normálně uzavřenou, která by ale designově byla udělaná, takže by to vypadalo jako sandály, ve kterých máš ponožky. Dobrý. To je v topu. Podle mě se něco kápe. Že jo? A teď mi to ukradnou. Teďka jako... Tady ty lidi převlečení za diváky. Tohle jako si myslím podnikatelská šance, které by se s měla rychle chytit. Jo. Takže to pojďme rychle odkomentovat, ať to skončí. A jdeme rychle dělat nový brand sportovních bot, který doufejme, že třeba hrdě bude nosit reprezentativně i Marek Brázdů, který nám tady vrtí zadkem a tančí na midlane. Vážení přátelé, jak už to všichni známe, spamuj tuhle káru, ať podpoříš Máru, páč Mára teďka podporu potřebuje. Fnatic versus SK Gaming, poslední zápas dnešního hracího večera a hlavně Decider pro oba dva týmy. Jeden z těchto celků se rozloučí s tímhle splitem, druhý pokračuje dál a čeká je BO5 výzva v rámci postupu do grand finále. Takže, bude to snadný? Fnatic vyhrajou. Jo. Tečka. Na to nemám co namítat. Akorát nevím, kam se dnesky zamotal teď. No, a hraje ADTF, nice. To znamená, jediný APčko, který máme v této hře, pravděpodobně bude na tom topu. A Nisky prostě se snaží využít těch buffů, který Twisted Fate dostal. A Niskyho oblíbený build stalk je právě Triforce. Fleet Footwork midlane Twisted Fate. Takže je dost možný, že neuvidíme takovej ten critical split push, který se hraje na top lane, kde častokrát máš championy, který i víc vydrží a potřebuješ víc toho DPS. Ta Triforce ti dává trochu víc nárazového poškození a rychlejší push na věže a máš víc životů a tak dále. Větší trochu burst damage, protože vlastně dáš tu kartu s tím bonusem za extra damage a tak dále. Ale vlastně jako kdyby oba dva buildy jsou správný. A to je to krásné, co teďka udělali s Twisted Fate, že udělali championa, který se dá hrát AD, AP, s různýma itemama na AD a s různýma itemama na AP. A to si myslím, že nám hrozně celkově v League of Legends chybí, pokud si můžu na něco postěžovat, tak právě na tohle. Jakmile se nějaký champ začne hrát jinak, než Riot zamýšlel, tak to začne nerfovat místo toho, aby to podpořil a třeba jenom vybalancoval. Jako. Jo, a do toho ještě vlastně oddělání mythiku, tam máš fakt na výběr, že já jsem třeba měl APTF-ko na medu. Zma s Cyrillem jsem hrál, my jsme tam poslali třeba Shurelyu na rush. Izma běží, pokrý ten dive, no, otázka je z toho ale stíha. Mezi tím Irrelevant hledá, že by něco ugrilloval na top side, ten damage na Oscara je teda obrovský. Štípe. Já ale overheated. Nakonec se Razork rozhodl otočit to do Izmy a vyčísovat ho přes vlastní jungle. Tohle si samozřejmě Vi může dovolit, ale kvůli tomu nevíde ten dive na Exekika. Jo, a tohle je pořád fajn, protože Izma musí teďka do své top side, zatímco Razork taky bude směřovat, nebo má tam blůčko, takže to je v pohodě, Razork teďka bude blíž ke své botlane, Izma bude dál. A to by tady šlo o to ani nedivnout, ale jenom zjistit generální jungler, což vlastně věděl díky tomu hookshotu, že Izma jako nejspíš určitě skončil na těch krazíky, když jeho přímo neměl na vizi. Izma aspoň nakoukne do damage jungler, to jsou jenom kragové, kteří tam jsou. A pro Fnatic je to hlavně o tom, ani nenutně gangnout tu botlane, a pokud vyhráš tu 2-2, tak stačí zjišťovat damage jungler. Tak na talence zůstal, ale má teda půlku životu a tohle bude ani snadnej nic. Dive. Tohle bude, nevím jestli snadnej, protože je to Ornn, ale při nejmenším hodně nebezpečný dive pro Oscara. Ten přemýšlí, jak by to zahrál, nakonec jde z Nuka, ale ještě tam není Tureta Gro a zahrál to až moc rychle. Škoda.
Škoda, tohle bylo to, co se mohlo stát, to riziko, se kterým museli kluci z SK počítat, že Ornn flashne s knockupem klidně na oba dva hráče. To se stalo, ale bohužel Oscar neměl dobrý timing. Jo, je to tak, já se docela divím, že Oscar ještě setrval na talence, že rovnou jako neportil zpátky. A nedohýlal se, protože pořád je to Ornn, on se jako tady tam je vykrátky pak na lince. Kdyby to bylo v pohodě, ale Oscar teda overstainul. Oscar taky viděl, že tam nebude mít Razorka a že Izma jako nejspíš bude, že jo, v horní straně jungle. Že ten dive bude hrozit. A další play, který za mě byl dostačitelný a další mě velká chyba od Oscara, která zase aktivuje Rumbla. Ten už má Blasting Wondku. A Roland má dobře rozehráno a může dál veselé pushovat, protože Oscar opravdu nemá jak obehrát toho Rumbla na té lince, pokud to Roland bude hrát správně. Moc hezky zahráno, Humanoid vytancoval ten gank, který dostal, teď má ale v zádech Izmu, otázka, jestli tohle tuší. Bardu tam neviděl, raději dává rovnou Valkýru zpátky s poslední many, kterou měl. Ještě má poslední DM Komára, může zůstat na té lince. Mu nevadí tradeovat, když ani jeden z nich nemá manu teďka. Přeci jenom Nisky nenavolil modrou kartu. Když jsme u toho, máme tady Twisted Fate, abych rád řekl, že konečně League of Legends a náš svět inspiruje i tradiční sport, nevím, jestli jste to četli, ale Premier League zvažuje, že do své soutěže fotbalové samozřejmě zavede modrou kartu. Takže nice. Už nebude jenom červená, žlutá, už bude i modrá, takže budou mít full Twisted Fate paletu, která by údajně měla být, jakože vyřadíš hráče na 10 minut. Můžeme říct, že sport okopíroval videohru. Twisted Fate. Prostě se opičí. Přesně. Tak pak ty Jevko přidá čtvrtou kartu a uvidíme, jestli tam přidají taky. Po zelenou, nebo co by tam sedělo asi, jo. No, je to zajímavý, jsem tam si takhle no, přečíst to je i patch notes fotbalu třeba. Mezi tím, co tady flashuje June, ten dává flash i heal, aby přežil, tohle to nezvládná, exakik dostává ten cash-in. Velký problém pro SK, protože dost to celou dobu tankoval. Teď to zkouší ještě otočit, ale pořád tam vejvá další prostrý paráda. Zork v problémech, toho zabije další z hráčů. Tady je Humanoid, který jde pro ten jeden kill, aspoň Noah se bere do se. Ještě Humanoid zkouší nějaký chase down a pořád je to hodně. Hodně teda shaky situace, protože Exakik sebral cash-in, těch peněz tam bylo spoustu a když Fnatic udělal nějaký clean-up, tak za mě pro SK stále lepší. Tady jde. Jenom to vynaběhne kvéčko, měl by to dogrillovat s kometou. No jo, pan Kovář proti supergalaktickému Rumblovi. Úplně nestačí, Roland se nám zase urval. A to jsou velký potíže pro Fnatic na top side, protože nejenom, 20 že... CS rozdíl. Jo. Na botu ten dive nakonec prošel na tu Ashku, která teda nehraje Clans, je tam heal. Takže Izma se stane snadným terčem, Exakik dostane ten cash-in, dost fajn pro SK. A Fnatic nakonec, ale dobře to vrátili na SK, Mára se tak chtěl připojit. A to poškození od něj i od Noa znamenalo, že tady již dva killy naspátek. Že i když jako chyba, že Fnatic nepočítali s tím, že TF zapušovalo první, portilo, Mára ještě bral tu vlnu, takže ta Destiny přijde rychle. Tak pořád ta otočka přišla. Hodně šťastný Swifter teda. Okay. A Humanoid zatím chaseuje kill, s Neskym je tam i June, ten slow by měl stačit, ještě to zkouší otočit, protože Renata je jediná, která to může zachránit, a tak se přesně děje. Razork to musí chasenout, teď chudák June neví, co s tím, zůstává tam sám. Double kill padá pro Real a Fnatic ve vážných problémech v tomhle zápase, navíc ten cash-in možná ještě dostane Draven, je to ale irrelevant, který to připraví pro Dravena. Jeden basic attack, další goldy pro Marksmana SK. A tohle nevypadá vůbec dobře pro našeho chlapce na midlane. Tohle byl teda velký karambol na midlane, kdy Fnatic se snažili zabít nejprv Dose. On se stál, pak když do Nisky, ale Márovi dojde mana, což je dost nepříjemný v této situaci. Najednou prostě s Eškou a Kurky mlátíš Tijevko, který se ještě healne s tím fleetem. Je tam ještě bailout. A situace, kdy Relevance se ještě připojí a pak zajišťuje, že ten skirmish je nakonec vyhraný a můžeš jednoduše vyčísovat Razorka. Škoda, škoda, ale Fnatic neměl dost informací a ten play ani jako nevypadal na tu první dobrou moc lákavý. Mně se to líbilo, ale samozřejmě Renátu není radno podceňovat a tohle to je bohužel hodně nešťastná situace teďka, protože ten deficit na botlane bude větší a větší. Draven s každým takovým killem poté, co něco málo sfarmí, jak se bude posouvat postupně dál od Noaha Juna, teď je to jenom 500 goldů, není to žádná tragédie, kdybychom měli něco pojmenovat jako poměrně velký problém, tak je to hlavně top lane. Mára nám ještě bude scalovat, takže tam od Korkyho se dočkáme teprve nějaký pořádný
parády, ale tady už ty trady prostě nejsou férový. Jako v tenhle moment, jakmile Exakick vyběhne tu backline, jakmile June nemá W, to vypadá přesně takhle. Tak Razor, dokončí teda graby. Aspoň něco pro Fnatic, ale grabové, zvlášť když teď jsi pod tlakem na topu, na botu a vlastně na midline, tak to moc neřeší, nebo spíš téměř vůbec ze steny. Do botu, je tady dnesky se zlatou. Jo, a zase tam není cleanse, takže hnedka June zmizí, další kill tedy padá, dnesky je spokojený tady, ale Call of the Forge Gap, Exakick by mohl být v problémech, dobrý sidestep, tady je Renata ultimate, no a to ještě Ryan dnesky čeká na ten 10, ten ale nesebere v zádech, už je připravený Razork, ten veme další kill a shutdown, půjde pro korejského marksmana týmu Fnatic. Konečně zvládli oplatit SK Gaming. Tady tuhle tu drzost, neustále se opakující, a co, že na to plane ztrácíš pláty, no a co, že tam bude Feedlay Rumble, ten už tam je dávno a ten tam bude i potom, on tam na tebe počká, neboj. Právě, jo, Rumble furt vede o to lítě, ale je potřeba, aby Fnatic dělali tyhle playe a reagovali na to, co dělají SK. A jasný, jako zabež Ashku, že jo, vyhodíš na ní všechno a pořád je to nemeška. Ti další bojeschopní hráči týmu Fnatic tam zůstávají a zem tu, že seš takhle deep, tak to pořád můžeš uhrát. Stejně si myslím, že jsme měli trochu pravdu s tím klancem. Jakože rozumím tomu, že hraješ heal, protože jsi support a chceš tím pádem ještě nabídnout svým marksmanovi něco extra, ale vlastně nemůžu úplně souhlasit. A oh, fuck. Teda, pardon. Já jsem se hodně vžil teďka. No, já jsem viděl se na Ezreelovi. Já jsem se viděl na Ezreelovi. To naprosto rozumím. Jako. Já si myslím, že Noah tam zendal to korejské slovíčko zase. A jo, jo, asi to oblíbené, které už je znáte, takže já si myslím, že to bylo podobné. To bylo autentický aspoň. Jo. Nicméně, Draven teda, který sebral ty cashiny, to je jako je nepříjemný, nedařilo se ho zatím zastavit. Nicméně máme Vi na to, máme Call of the Forge God a to play na, stejně už v tenhle ten moment nehrajeme, takže by se dala vyhrát. Teď to hrajeme na to, že utilizujeme, jak to jenom jde. Využíváme toho Orna pro svůj tým. Jo, je to tak. No a stejně si myslím, že měl mít cleanse. Ten June. Jo, jako. To já úplně nechci promovat, protože já nevím, jestli je to jako deciding faktor na té lence v té 2-2. To asi ne, jenom mi to tak připadá, že chudák dostává takovou šikanu, že by asi měl trochu lepší život, kdyby si ten cleanse mohl zvolit. Právě, že jo. Jestli to, že bys neměl heal, znamená, že Draven s Kalistou tě s Renatou tě nenovifatí. Myslím si, že je to možný. Ale je možný to je. Jako moje botlane knowledge tady v těchto jako range matchupu. Já taky nevím. Sá tak hluboko, takže taky nevím. Už jako jsou jediný, co vidím, je, že June je víc času ve stunu než bez stunu, takže jo, a právě jako obětuje se, je to vlastně docela v klidu. Okej, okay, vlastně to je docela dobrý burst, který tam letí. Lítají na něj všechny spely, co jenom můžou. June ještě přichází, když zastaví tu wave, můžou to zkusit hrát, ale kolapsuje tam Exakick a navíc přichází teleport. Flash s tou kartou, nakonec je tu Noah, který má problémy, jen se snaží ještě hrát to s Razorkem. Tady přichází all in do Exakick a Razork utíká pryč, on to nestíhne sebrat ten 10. Ten shutdown padne, no a stále v problémech. Tady ale Mara, ten může jít na čistku, musí zabít, ale je relevanta, je tam ten slow, ale to by nemělo stačit. Přijde Harpuna, Humanoid čeká, jak to zahrát, ale nakonec ani nevačká Flash a prostě to raději odevzdá. Triple kill půjde pro Irrelevanta a zatím nejlíp hrající hráč týmu SK Gaming si teď připisuje ace. Irrelevant hraje jako úplně jinou hru dneska než všichni ostatní. Jde třetí hru za sebou, kompletně smurfí. Byla na mé oblíbené postavě, ale proti týmu Fnatic, takže s takovou radost mě to nedělá. No spíš vůbec. Má Fnatic s playem do Izmy. Na to, že teďka přišel všechny cooldowny, jsi docela deep. A SK to rychle vytrestají, TP přijde dost rychle od dneska, zatímco než se připojí Humanoid, tak to trvá díl a Fnatic tenhle fight hrají z těžké pozice a dlouhou dobu bez svého midlanera, nebo vlastně celý ten fight byl bez mida, že Mara to jenom dorazí Izmu, ale no a, ale June umírá a pak Mara samozřejmě nemá. Je otázka, jestli vůbec ten flash přes tuhle zeď by mu nějak mohl prodloužit život a možná měl strach, že ho z té vyběhne Twisted Fate nebo něco, jak se na to vykašlal. Ten flash si raději podržel přesto a padl tam shutdown, 600 goldů. A vzhledem k tomu, kolik padlo hráčů, jak si myslím, že to pro Fnatic tenhle fight vlastně ve výsledku nebyl až tak špatný. Zastavili Dravena, sebrali mu staky, sebrali shutdown, který dostal, pokud se naplatu, bohužel Ornn, ale ostatní nabrali taky něco málo. Stále na tom dobře, no a ono se všechno dá hrát. Já možná počítat si na toho dneskyho by nebylo úplně na škodu. Na kartu, ale tam zlatá. Dnesky není hloupej. Dnesky není hloupej a Razork si tohle to nepohlídal. Čekal na Arrow, ale jakmile tam procneš ten static shift,
a ty vidíš, že cinknul někoho v keři, tak ti okamžitě dojde, že tam na tebe někdo číhá. Já jsem se koukal na ten statik, tak měla teda holba v tom buildu. Asi statik to Triforce, to jak vypadá podle... Ano, to je ten build, který můžeš zvolit. Za mě je horší trochu než ty ostatní buildy, ale je to přesně to, co staví Nisky. Okay. A ještě jsem to viděl teda s tím Hexplatem, to staví Číňani hodně rádi, ale není to jako žádná povinnost. Mě staví Hexplate do Hullbreakeru. Mm-hmm. Bys mohl dát úplný crash course na IDTF. Já jsem docela rozkoumal a pořád vlastně zkoumám, jak to správně hrát. No, že nejsem žádný. Nejprv. Cože? To viděl u Aldy, jak to tam řezal stopu. Líbil se mně, že hlavně třeba jdeš na sideu, jsi tam minutu a najednou měl Alda 3 litry a jde si nakoupit celý. To je hodně vtipný, pak ten scaling té pasivky. Tak ta právě scaluje víc s tím kritikálem. V moment, kdy stavíš Triforce a tady tyhle ty itemy, tak nemáš tak dobrý scaling s tou pasivkou. A pořád seš TF, takže pořád máš velkou. A nikdo Razorkovi nechce dát pěstičku. No, Razork takhle ponechanej. Zkusí to Vardu. Vlastně na to bohužel. Bude na Drakea. Iravon to má teleporty na top lane, takže tohle je šance pro Fnatic aspoň mít ten objektiv. Myslel SK, dobrou Heralda, nicméně z té pozice, ve které Fnatic jsou, tak aspoň jako mít toho draka nepřijít. Ale to Zeal, že Zealu se nestaví Triforce, ne? Nebo jo? Ty seš topář. Triforce nestaví se Zealu. Mohl by to být... Rapid Fire Cannon? To? To vlastně moc jaký? Vlastně já taky nevím, jo, to je jedno, nechme se překvapit. Jako ten attack speed komponent je sekera určitě. No starý Force nastavím, ale to je ta Heart Bomb X, takže tohle bude buď ten Fire Cannon, nevím si, vysvěl Phantom, ten Fire Cannon je nejpravděpodobnější. Jo, Fire Cannon zní skvěle, už jenom pro ty odkyty a navíc tam máš další kritikál, takže víc scaluješ zase. Skaretka podvěží, už má Keeny Krukern, takže by to nemuselo být až tak těžký přežít, dokud nedoběhne ten Draven, který ho úplně moc tvůj Magic Resist Shield nezajímá. Tady letí Arrow, hnedka kombinuje ten crowd control, chytá 4 hráče, no vymaže hnedka, tady je Mára, objevuje se Razork, ten chase dál, DOS by měl být dalším cílem, rozhodl se nechat si účko, nakonec hledá Irrelevanta jako dalšího, přichází Flash a Fnatic to pouští. Nechtěli brát kill jenom tak na někom, věděli přesně, koho chtějí zabít. Jo, hodně dobrá odpověď, trochu se divím, že SK nezačali teamplayem, že rožnuli, aby mohli odhadnout tu situaci, kde jsou hráči Fnatic, protože kdyby věděli, že to tak blízko, jak to udělají, ale pořád, když vlastně Oscar tam na to dlouho byl sám, tak Izmus zabil jako solo, že jo, tam ani nepotřeboval svoje spoluhráče. Zase čistý on gameplay, povoláš Berana, dáš Ečko na tu strukturu, co máš nejblíž. Tož byla ta věž a ten Arrow taky samozřejmě tady fantasticky pomohl. A teďka dovalí Mára a pro SK ten play už začíná tragicky upřímně. Tady se jako... To už není ten Ornn na levelu 3, který ho dive, než jako Raheden Haze. Tady jsme v 17. minutě, to funguje trochu jiná. To je trochu jiná hra, jakmile má Keeny Krukern, no. Je to item, který mu zajistí bezpečí minimálně teda před Irrelevantem v tenhle moment. Já jsem měl strach z toho, že tam naběhne Exakick, který toho magického poškození moc za Draven nedává, toho moc nezajímá Keeny Krukern. Přesto ale ten Ornn skvěle scaluje nejenom sám o sobě jako on, jako champion, ale hlavně scaluje s tím týmem, že jo, dává ti peníze vlastně, každému hráči dá 1000 potom na těch upgradech, který rozdává v těch itemech, to znamená, my tady nebudeme mít jenom late game Corkio, my tady budeme mít late game Corkio, který má ještě overcap 1000 goldů navíc v těch itemech, v těch buffech, který dostane, takže jo, to je jako pro Fnatic dobrá zpráva, že se nemusí nikam hnát, oni mají dva draky, takže když teďka prohráváš do Dravena, OK, čertovém, pohlídej si to, ať tě neupušuje ten Twisted Fate. A pokud se ti povede někde najít Exakika, pardon, Irrelevanta ideálně spíš, dokud nemá Zoniu s tou Vi, tak je to výhra v loterii. Je to tak a je na něm pěkných 800 páďo goldů, že Fnatic to trochu uklidnili, po té early game, kdy jim to hodně uteklo, tak pořád se pohybujeme v rozmezí zhruba těch 3000 goldů. Takže Fnatic hrajou hodně dobře z deficitu. A do toho na midlane, že jo, TF-ko generuje goldy, ale Mára prohrá jenom o 2 kila. Má Kal, má First Strike, že jo, prodá to ještě penízky navíc. To je spokojený Corky. A hlavně ten Twisted Fate, že jo, z tohle buildu, no není úplně build, kterým budeš jako nějaký brutálně nebezpečný sideliner. Tohle je prostě build na čištění vol, naházení goldcard z velké range, ale s tímhle podle mě moc lidí nevypají.
No, jak se to veme? Hele, Aero, který bohužel nikoho netrefuje, nakonec Isma dostává ole, aby nemohl odskočit pryč. Tady letí trušot, baráž, ten kill se bere, no a tady je navíc Beran, který má být mířený na Exekika, ale trefuje aspoň Dose, ten je v problémech, tady letí, ale ultimátka Irrelevant začíná grillovat, Dos musí do flashe, Razork na něj čekal, Dos padá právě teď, zatímco Exekika nežky berou čáru a snaží se to kajtit, Razork prohání po mapě úplně všechny, teď ten damage na Razorka stačí, to by měl být shutdown, ten se bere, no a Fnatic jsou spát. Zpátky v sedle, pozor jenom na Neskyho, ten stále hledá zlatou kartu, damage od Exekika by tam měl být, nemůžou ale nic víc získat, i kdyby tam ten Baron teď byl, protože Razork je mrtvej a SK Gaming berou právě na midlane. Skvělý, jak jsou Fnatic zpátky ve hře a hrají skvělý fight z nevýhody, taky fanouši se radují, je to Izma, který se byl daleko a to tady SK zkoušel, že jo, nemáš tam Dose, nemáš tam Exekika, Nesky teprve jde z botside jungle na mid. A Izma společně s Irrelevant tam pitchikují. Tribu už úplně bezdůvodně, no tak Fnatic to do nich otočili a byl to pro ně docela pohodový fight, jasný, Draven byl podcelný a rozdal tady hodně poškození, protože se dostal na máru. Ten tak teda vyskočil s tou Valkyrou, ale pak už ho domlátil Razor, Oscar taky viděl, že Irrelevant je příliš blízko, flashne tam na něho, připraví se to s kvěčkem. Všechno skvělý a jak SK si skvěle připravovali ty situace ze startu kolem botline, když tam Fnatic tradil kill, ale pořád Fnatic docela efektivně hrál kolem botu, nafejdili Dravena, dive Orna. Tak SK midgame je jako otřesná tady tu hru a vidět teda očividná frustrace na Izmovi jako ruky hráčovi, který se často ocitá tuhle hru s tou real v pozicích, kde plně být nemá, kde to SK hrát nemůže. Ten Tomáš je fakt Korejec normálně, on nemá emoce, tam všichni skáčou z Fnaty, když si něco povede a Tomáš Říkej, ho bloku mě přeskočíš. Do té situace se vůbec neměli dostat. Tu úplně ho slyším. Fnatic teďka potřebují získat to právo na midlane. Přichází Herald, který automaticky hituje tu spodní věž. Tohle Fnatic nemusí hrát, pokud nechtějí, pokud je to fightery, ale selectují, pak ho musí zahrát správně. Irrelevant byl spatřený na vardě, takže zhruba tuší, kde se nachází. Přichází teleport, má tam tu pakáž, takže může to hrát ten AP Korky, který má tu malignance, který má ten nákup. Teď to Izma zkusí aspoň vyžrat, Razork už je na polovině životu, docela dobrý poke, Exekik ve vážných problémech, tady ale přichází grill, netrefený Beran a to je docela problém, protože jeden kill už padl, no a je v tom pitu sám, musí skákat pryč a Izma, i když utíká, nakonec se bere ten 10 a díky tomu zvládne přežít. Exekik i Izma naživu, June a Razork zaplatili za tohle draka cenu nejvyšší. Jo, pořád aspoň máš tu soul pointu, hrajeme o Cloud Soulu, na Barona se samozřejmě dneska nedostanou. Ta Renata je obrovský incident v tuhle hru. Ta Renata dělá tak strašně moc, ty tam máš ten bailout na celý HP bar, do toho máš loket, který ti to ještě pomůže podržet a mezi tím to tam feedlay Irrelevant se Shadow Flameou grilluje. To znamená, ty vlastně nemáš, tam neexistuje vesmír, ve kterém ty umřeš, protože vždycky ten Rumble někoho zvládne zabít. Ok, jo, je to tak, Irrelevant. Jde do toho tribuše, na kontinuujeme jungle, Baron startnout, Razork pospíchá co nejrychle jenom může. Ze své báze, dneska se tak blíží a Fnatic chybí jakoby ultimátsky. To damage je tam není zas tak moc, no a toho moc nedělá teda, že by tam chtěl úplně ratovat, to se neděje, on se bojí toho Niskyho, evidentně to prostě chce jenom vyžrát, ale přichází blue buff, teda blue buff, gold card, sorry, nevím, jak jsem to spletl s blue buffem. Ta rotace byla hrozně pomalá a vzhledem k tomu, že Noah neměl cleanse, tak měl strach, že mu naportí na hlavu TF a tak se nehnul z toho midu. Ještě jednou celá situace a okolo toho draka trochu. Trochu teďka nepříjemný, protože hrá do Barona proti Twisted Fateovi rozhodně nechceš. Jo, June to tady malinko přepísk, jak skočil dopředu, ale ještě se to dalo hrát. A ten největší problém přijde, když se nepodaří zabít Exekika na ten lérou. To se tady, jakmile on nezebne, jakmile netrefí Oscar Berana, přestože neměl crowd control, to je problém. Jo, a pak Mára musel vyletět ven z toho fightu. Ta package vlastně takhle neúplně využitá, že jo, protože ten kobereček nějak nerozhodil. SK, já myslím si, že Fnatic tady byli moc uspěchali ty ultimátky, že ještě mohli hrát klidně trpělivě, házet raketky, počkat na nějaký lepší moment, kdy to tam vyhází klidně byl z toho Izmu, který byl blízko. A ne takhle se pouští na Exekika, který byl jako moc daleko na to, aby dával tobě damage. Zároveň byl moc daleko na follow-up, jako Exekik byl hodně vzadu s tím Dravenem, takže to dopadlo úplně nejlíp. Tak jsem se díval, že Fnatic neskoušeli kontestit toho Barona. Aspoň, že by to Mára něco napoukoval, zkusil to do toho pitu, protože přece ten damage úplně nebyl teský. Razork handshakem, chycený, je tam stun a je tam Izma. Jo, přichází Olin a Razork dostane výmaz. Jestli to má dobrou zprávu, takže jsou spálený úplně všechny ultimátky SK Gaming. A tím pádem, teoreticky, když to napoukuješ, tak to můžeš hrát 4v5, podle mě, protože Rel bez účka, Rumble bez účka, Renata bez účka, to se prostě dá. Těším o midlane tier 2. A s tím Baron powerplay, můžu pokračovat, ale na topu vlnu, ještě musí dělat ano, k té věži na botu to není připravený.
Takže maximálně ta top lane. Tam všechny budou pospíchat, ale myslím, že by to Razork mohl stíhat bránit ještě sebe ten svýho týmu a využít. Hodně ty dvě ultimátky jsou, máš Vi ult, máš Ornn ult. Exakik nemá flash. To se určitě dá hrát. Bude hrát Sundered Skydrave, ne? Tady tuhle hru, to tam má rozstavený. Takže trochu víc tanky, aby něco vydržel, protože přece ten range má krátkej. Vždycky tlačíte na tu veštofené, tak zvládnou to ubránit. Ty drušel baráž, Oskar může povolat Berana a tak jo volá. Exakik spolíhá jenom na jeho movement speed stále, nemá flash, pokud dostane ještě jednu raketu a kumře, Nisky tancuje, jak se jenom dá. Teďka flash dopředu, přichází od Razorka, který kupuje čas, zatímco Irrelevant stále nemá červený koberec. Razork tankuje celý ten front-to-back fight, nikoliv Oskara, to je problém. Všichni se Skej mají málo životu, ale nikdo nechcípnout. Přijde recall od Niskyho, který bude mít zároveň Destiny, ještě se snaží něco dokonce uvařit, tady letí ty AOEčka. Ještě zkouší rád, i Noa pravděpodobně padne a tady portí do Maravit. A tohle je tragédie. Tohle je absolutní tragédie, protože je tam stále Baron Ashor. Razork bude up za 15 vteřin, stejně taky June, ale budou jenom dva. Oni mají waveu na to plane, tohle bude těžký vyklírovat. Fnatic dost možná skončí v tomhle splitu, jenom na základě tohohle fightu. Jo, Baron jsou hodně nízký, Zma se snaží potankovat, aby umřel. Minimum těch minionů jsou tam dva, tohle než nemůžou finishnout. Tam umře, musí čekat aspoň trošku na tu další, ne, to v klidu. Je to v klidu, ten jinak stíháš, ale Skej nemají health bary. Konec ještě zůstávají, ale spíš aby jenom zahnali hráče Fnatic. Fnatic naopak lidi můžou chaseovat. Jako Razork to nadbíhá, je tam nějaký teleport, je tam teleport od Humanoida, je tam teleport od Oskara, můžou zkusit ještě něco udělat. Je tam jedna Varda, kterou ale čistí, žádnou v další Vardu tam nevidím, která by mohla pomoct. Ještě tady ta jedna, ale to je moc riskantní. Letí trušot baráž, tam by mohla zrušit aspoň nějaký recall. Jestli tady zůstane dost, ten by to mohl mít těžší, byl pinknutý. Ostatní ale recallují v tom Tribrushi a Fnatic to pouští. Tohle jsou ale klíčové chvíle. A pojďme si dát teda to POVčko tady. Moc mu to nepřeju, vyklikal si to a zahrál to dobře. Jo. Fnatic celý na grilu. Akorát ten equalizer nabihl v tenhle moment a Jelman to hnedka používá, když vidí Fnatic takhle na jedné hromadě. Do toho ještě ta rolling death. Flash a už prostě jedeš. Ještě tam máš ten bailout pro jistotu. Kdyby náhodou je ta zóna neuchránila. Skvělý play od Jelmanta. Jo, zbytku SK. Ale konec to není, jak jsme se chvilku obávali. No, uvidíme, jestli se Swiffer bude radovat takhle u toho Drakea, protože Fnatic hrál na soulu, to v deficitu SK, odhadlně strong, automátky zpátky připravený. Velmi silný je Ezreal, velmi silný Mára, to jsou ty dvě kiryčka, který můžou poukovat a který musí zajistit, že to nahitují ještě předtím, než to začne. Musí se hlavně splitnout, dávat pozor, Izma už hledá ten engage dope a ten smite. Oni chtějí ten smite za každou cenu získávat, to no a to by mělo být pick. Vyženou soupeře pryč, tady přichází hostile takeover, sleduje ale Exakika, ten mimo pozici, Razork stále hrozí tím odchytem. Fnatic získávají pick, získávají soulu, ještě se nadechujou k nějakému výkonu v téhle hře. Jo, SK ani tam neprovedl ten play, tam byl celou dobu equalizer připravený hrozně zvláštní a tu Rumble ulti nepoužíváš. Ale jsem zkusil ten fight nějak rozdělit nebo něco tam vymyslet. Nakonec to vypadalo, že SK to hrál ten na smite fight, ale ten zvládli Fnatic. Mají cloud soulu, což jako není vůbec špatný, proto jejich kompozice Oskar musí flashnout. Nisky by tam mohlo jít ještě s tou gateou, nakonec jde na mid lane. Okay, no a zkouší jedna V1 versus Nisky. To je ono, to zvládne tohle TF-ko, který yes. Prostě... To je Clans, bratře, to je Clans. A Clans, dej. Jsem přesvědčený, že kdyby vzal jakoukoliv jinou kartu, jak vyhrává. Protože červená dává víc damage a modrá dává ještě víc damage. Pravda. Takže to, že šel zlatou kartou do Noaha, podle mě způsobilo, že prohrál. To je prostě misplay od Niskyho. Ano, a ještě má QSS, takže kdyby ten Clay, ten Clans byl málo, tak do dalšího fightu je připravený uhrát to TF-ko, případně Renatu. Maximálně nějaký handshake, ale je to hlavně samozřejmě proti tomu TF-ku. Který to má takhle garantovaný a Fnatic dal se zuby nechty, drží v té hře 5000 goldů 27. to není žádná hrůza a do toho nesmíme zapomínat, že hodně z goldů je na Neskym, který jako není plnotný kalíč. A podle mě tomhle tří, to hlavně s tím Firecardem. Jak a se to veme, teď jsme viděli, že tu 1v1 málem jako zvládl, kdyby zvolil lepší kartu, jak i pravděpodobně i vyhraje, on rozhodně není slabý. To jako mohl bys postavit build, díky kterému jsi ještě silnější. Ale jako ve frontline, tak to bude jenom lehká. To asi jo, jako... Hele, jde o to, že máš movement speed jak svině díky Boots of Swiftness a máš Rapid Fire Cannon, máš velký wave clear a pressuruješ finishování toho zápasu přes to play přes Destiny. To jsou jako fakta. To jo. Jsou fakta. Je právě zase pravda, že damage mají na Blood Raven, takže dnesky klidně musí být takhle úplně ten primární v tom a že zbytek SK to dožene. Tam je problém, že prostě Oskar nemá dokončený druhý předmět. Jakože prohrává o 5000 goldů a snažil se postavit Sunfire, potom do toho dělá Jack Show.
Takže on si nechává Bami Cinder, ta tisícovka mu teďka chybí na to, aby dokončil ten Jackshaw, který je obrovský power spike pro něj. Vidím, že tam poslal ten Bami, protože Ornn nemá vůbec špatný upgear v základu. A zvlášť, když jsi takhle pozadu, podle mě si myslel, že na tom bude líp. Jo, on tam sebral dva kily, jak si řekl, OK, to je super, koupím Sunfire, pak pojedu Jackshaw jako třetí, protože Jackshaw třetí je nejlepší vzhledem k tomu, jak fungují resisty. Okay. Začínají Barona, Fnatic. Tou Klaucoulou, ten musí být hodně pomávně, když vyultí. Tak Klaucoula je boží, hlavně pro tu Ešku i pro toho Korkios. Teď to sledujeme. Problémek je Noah, ten má ale QSS hnedka flashuje true shot damage, tady to letí. Zatímco Umaroid stále poukuje, ještě dostává damage od Juran, otočil zpátky, Noah nachází první kill. Irrelevant musí dohodit, jak je zlatý, odpálení pryč, aby nemohl utíct. Ten kill ale padne, všichni zatím zvládají žít. To je Mara, který flashuje dopředu, ale to přenal. Exakik, pak utíká pryč, tohle to Mara hodně přenal. No ale pokračuje dál, ten basic nebyl úplně dobrej, dneska ještě ale dá tu zelenou, našeli na poslední chvíli a Fnatic zvládli další fight, další šance a tenhle Baron by Fnatic mohl dát naději na vítězství. Super, super Fnatic, nám opět těch teamfightů ukazují, že jsou stále ve hře. Nisky portí na finish, Nisky jde do báze. Někdo okamžitě musí bránit, Oscar může portit, ale portí na myšle, kterou to možná ani nesíne. Je tam zpátky a Nisky jde zkusit finish za každou cenu. Baron spadl, Eru netrefil, Nisky jde pro tu Nexusovou věž za každou cenu, protože ví, že jinak padne. Nevěděl asi nejspíš, že soupeř má stále svůj jeden TP ready. To jsou dvě Nexusové věže, ale bohužel pro SK, naštěstí pro nás, přesně ten moment, kdy se spawnuje inhibitor. Děkujeme. Pane inhibitor na top lane, protože už jsem chtěl zmínit, že TF-ko do úplně Nexusu, to je přesně to, co chceš, ale že tam je náč. Tak ten backdoor bude těžší do toho Fnatic, mají Barona. Fight opět, obehráš Izmu. Izma se snažil chytit Noaha, ale ten měl nula problémů, i Klaizer taky nenapáchal moc škod a v tu chvíli lítají skillshot i SK. Všechno to palivo, co měli, tak to vyčerpali na začátku fightu a pak už jenom Fnatic se přesně převalili. To je otočce toho teamfightu, Irrelevant do zóny, nemá svůj flash. SK tohle nemají jak hrát, pak to má rád trochu přepískl. Do Exakika, ale nakonec ho Noah aspoň zvládl dorazit. Takže to nakonec bylo OK. Teda Fnatic přichází o Nexus věže a mají powerplay na goldy. Tohle začíná být srovnaný. Infarktové. A já jsem viděl, že takhle přijde od Fnatic. Já jsem věděl, že v té druhé řadě na Fnatic vás hezkou vedl game snowball a že ta třetí bude nějaká šílenost. Takže já čekám, hele, Elder za 20 vteřin. Jo, to je speciálka Fnatic, oni se zlepšili v těch late game šílených scénářích. Vysledujete semifinále Losers Bracketu jarního, nebo potažmo zimního splitu 2024. Decider match versus Fnatic a SK Gaming. Jeden z těchto týmů tady teďka skončí a jeden team fight rozhodne o tom, pro koho tenhle split končí. Zatím se to zdálo být naklonený ve prospěch SK, ale teď se Fnatic dostali na ty svoje předměty. Odchytávají dalšího hráče, ale dají ten all-in. Pozor, ale na ten choke point. Tam je Irrelevant, ten to začíná grillovat. Jelenka ale přichází zpátky, nakonec by to mohl být trade. Oscar ale stále naživu. Teď dozadu flashuje Irrelevant. Ten má stále zóny u toho, nevíc, že je hrozně moc. Humanoid nakonec padá. Jun se snaží vykástit ten slow. To je ale Noah. Noah flashuje do tří hráčů. Dva z nich hned zabijí. Ostatní vyhání pryč. Dva za dva. Baron powerplay, ale tady nekončí. Fnatic můžou pushovat dál. Holy moly, Relevant tam měl krev v očích, protože tam byl triple kill, který byl milimetry před ním a tak nízoučky halfbary. Ale nakonec odejde jenom s jedním killem Fnatic, ten fight ještě jakšakž uhráli. Že hodně deep Relevant našel svůj moment, ale nestačilo to. No a to může hrát úplně v pohodě, jsme společně s Dosem, Erkane Shift in. To ale nebylo úplně dobrý, dobré hrou. Teďka to tankuje Izma, tady lítají ty Mystic Shoty, chudák DOS. Jenom měl oči pro pláč, doufal, že to přežije, ale Fnatic teď zvládli vyhnat soupeře pryč a tohle to by mohl být ten moment, kdy se berou Eldra. Díky tomu Eldru se ti otevře ta báse, srovnáš na inhibitory, ale musíš respektovat tu Destiny, která přijde. Sleduj pohyb Nisky, jo, ten nebude chtít fightit vo Eldra, ten nebude chtít teďka riskovat, ten bude chtít inhibitory, ten bude chtít Nexus, on nepotřebuje waveu, to riziko je obrovský, pokud ostatní zvládnou rušit ty koly. Snaží se ještě držet, nakonec přichází, ještě nemačká tu Destiny, nakonec to Fnatic dávají tak pomalu, že se SK rozhodli fightit. Nisky ale bere to právě na mid lane, tohle vypadá hrozně nebezpečně. Musí vyřešit to TF, teď letí účko, nakonec padá Smite, Razork získává Eldra a tady je all-in, Irrelevant je problémek, Nisky se snaží finishnout, ostatní chtějí recallovat, Humanoid má zrušený recall, on nemá cooldown, on to sjel, teď musí bránit, Mara sám pází, nemá to ale jednoduchý, protože Nisky nakonec spadne na Eldra, Fnatic, to VCC, jednou po druhém, Joe spadá taky, to je ace, a to jsou Fnatic, kteří jdou dál v pavouku skrze Losers Bracket. Fnatic nejvíc, Fnatic stylu, 51 kilů za 33 minut a s Elder Drakem ubránili TF-ko a nakonec zvládají otáčet tu sérii proti SK Gaming a že to teda bylo nervy drásající
a že všichni fanoušci Fnatic, co jsme jimi, jsme si tady úplně jako ryzali nechty, ale nakonec to Fnatic zvládají a jdou do top 6 LEC. Comeback jak víno, ve té, ve který se to hledalo tak sakra těžko, to Fnatic ještě zvládli vyčarovat. Ježiši Kriste, kdyby ten Draven měl o vteřinu dřív cooldown na to rozhození těch sekerek bokem, tak ruší teleport, Mára nemůže bránit Nexus, Nisky ukončuje zápas a je to konečná. Tohle byly milimetre, jak se říká. Čo chybalo? Iba milimetre, ale bylo jich vela. Je to tak, SK, tuhle hru měli rozhranou dost fajn, ale pak v té midgame tam přišel klíčový propad, ty fighty nebyly vůbec vybíraný dobře, zatímco Fnatic byli schopni tým fightit lépe i Oscar, když z začátku zažíval zase krušný chvíli na lane pace, pak se dostal s Ornem a byl schopný se zapojit Mára na Korkin, to víme, že prostě funguje dobře, ano a na Ezreelovi se taky předvedl, můžeme jít rádi, můžeme si hlavně oddechnout, protože dnešek sice smutný částečně kvůli Karzimu, ale máme tam Fnatic. Máme tam náš celek takhle s dvěma zástupci i s Tomem, zatímco SK je velká bolest, protože byli na dobré cestě k tomu, aby vyhráli tady tuhle sérii. Skvělá první hra, tam to samozřejmě bylo víc vyhrocený, ale tahle třetí mapa byla dobře rozehraná, takže to nastartovalo SK, ale Fnatic ti se nenechali zlomit a jakmile přijímáte late game scénáře, tak tam už to Fnatic zvládají, tam prostě umí chodit. Juan! A Juan se taky raduje. Juan možná opustí balkon k tomhle. Možná se skočí radostí, já taky asi dneska už se skočím radostí, protože já už mám dost, mě už odchází hlasivky, všechno, takže já jsem hotovej, vole, takhle jsem si dobře nezakomentoval a nezakřičel, ani nepamatuju, moc děkujem, že jste u toho byli s náma, že jste zvolili náš tady československý komentář na Hitpointu, moc si toho vážíme, bylo to skvělý, Fnatic to dokázali, bylo to těsný, ta největší výzva teprve přijde, čekají nás další silnější týmy. Už tenhle týden. Pátek, týden. Sobota, neděle, teďka je to úplně jako, teď to roztočíme, to vlastně ani pomůže nám to lecko nezmizí a hned do toho letíme zpátky. Přesně, a hned pokračujeme. Je to crazy a já mám obrovskou radost, protože máme komu dál fandit, máme tam našeho zástupce, máme tam kluky, který to nakonec uklikali a wow, jak crazy to bylo. Jednu věc akorát řeknu na závěr, za mě MVP téhle série by měl být hráč, který prohrál. Za mě by to měl být Irrelevant. Jo, souhlasím, jako Irrelevant, já jsem zvědavý, protože jako který, že tohle je jako, i když SK jako nechci tímhle jako nějak zazovat SK, ale o Irrelevanta by měl být zatraceně velký zájem s tím, jako jak hraje a jak, já už jsem myslel, že to ani nemůže zvednout víc, jo, ale pak se podíváš, co dělá tady tyhle hry a to je jako, kdyby on neměl strop, to prostě on jako ten strop prorazil a pak ještě já jsem v nějaké stopatrové budově a prostě proráží jeden strop za druhým a teďka tam někde visí prostě na vysílači na tom mrakodrapu nebo Irrelevant je mega nájtej a s tímhle jako Ramblem to ještě malem urval, takže pěkný výkon na Ramblovi, díky bohu, že nebyl tak dobrý, aby dal 1v9, takže to si aspoň můžeme oddechnout. Je to tak. Hele, my se uvidíme zítra ve 4, protože zítra ve 4 začíná pro změnu Česká liga, takže se uvidíme při příležitosti Hitpoint Masters, 4 zápasy, El Clasico, jak jsme zvyklí. V podstatě to teďka bude jak nadupaný, že zase té pauzy moc nebude, že jo? Středa, čtvrtek jsou jediný dny, kdy se nehraje naše první Česká liga, ani LEC víceméně, máme tam druhou ligu, že jo? Takže no, o zábavu je postaráno. Já se teda loučím už s dovolením dneska, takže jo, já taky. Peace, dobrou noc, mějte se krásně, snad jste si to užili a vidíme se zítra.